Přeji vám hezkou sobotu, slavnostní, sváteční. Jsme na Drahansku. Je poledne už, protože ráno máme nahratý krásný za sluníčka, první tři včelstva, ale bohužel jsme zjistili, že nám nejde, nebo takhle, on nám šel zvuk, ale v prostředku prvního YouTubeka, prvního filmečku prostě došly baterky. Dobili jsme v autě, pokračujeme dál a sluníčko se nám tady teď znovu objevilo, takže krása. Máme vlastně tři čtvrtě hotové, jsem tady s Kateřinkou vlastně, kterou si vezmu za ženu teďka za týden v sobotu, takže touhle dobou nebudeme nahrávat YouTube včelařský. A zbývá nám tady pár včelstev. Prosím vás, proč izoluju tady tak pozdě? Tak, to je první. Protože před měsícem, vlastně řádově dneska 28, jsem tady vlastně vytočil tu melecitózu, nebo ona už to nebyla melecitóza, byl to takový lesní med, nebylo ho mnoho, měl vodivost kolem 70, nebyla už to medovice. Ale zkrátka a dobře, tady na horách na Drahansku vytáčím až po 21. srpnu, po výročí osvobození České republiky, Československa s přátelenými armádami. Takže do té doby tady vždycky čekám na ty medovice. Co letos? Včelstva vidíte jenom na jednom nástavku, vlastně 1.34. Letos nebyla v kondici, protože ta melecitóza de facto skončila 10. července, jak jsem udělal to druhé vytáčení, třikrát jsem to vytáčel, to druhé vytáčení, a podcenil jsem dokrmování těma těstama v tom bezsnužkovém období. Dědeček, Lodiště, Budečáky a do 10. srpna až do Vavřince plus minus vydělal 4 jámečky ze zadu, dal tam flašku 2 litry, jednou za týden nebyla snužka. Čekalo se. Proč? Kolotoče, děcka a tak dál, plná dědina. A až odjeli kolotoče, odjeli děti z prázdnin, tak vlastně se stahli včelstva, sebrali, aby ten budečák nebyl strašně malej, strašně brzo. Jo? A krmilo se tam od toho 5. 10. srpna. Včelstva nicméně, a to jste měli na to ten minulý YouTube a předminulej, nebo dřív, nádhera. Kateřinka tady byla zrovna se mnou, když jsem tady tak jako pobrekával, jak jsou zničený, ten bístrong dělá zázraky. Tohle je zbídačelý včelstvo. To vůbec není, to je nádhera. A ty včelstva jsou tady, prosím vás, všechny úplně stejný. Úplně stejný. V tom srpnu jsme tu provedli výměny matek. To znamená, že tady každý druhý včelstvo, tady chci dokonce matku vyměnit, tady se mně nelíbilo. Ale tady je vyměněna, tady chci vyměnit ještě, tam je vyměněna, tam každá druhá je de facto vyměněna. Tady už jsem byl, tak jsem je pofoukal trošičku, takže pojďme na ně. Vytáhneme si, vidíte, to je obsypané, krásné. Co tady chci říct, prosím vás? Chci tu říct ještě další věc. Tady vidíte, jak je krásně, ještě z toho voní ta melecitóza. Toto je ta poslední přidávaná šestá mezistěna, takže je krásně vystavená, mírně už skoro zavíčkovaná. Dokrmovali jsme tady, napřed byly dvě dávky s tím bístrongem malinký a pak šly dvě dávky veliký po 12,5 litrech, vždycky jedna hliníková konev na dvě včelstva. Samozřejmě tyhle uvidíme, jak kladou, krásně zavíčkované zásoby. A tady se nám krásně ještě klade. Ne, ano, jsou tady larvičky, ale dejme tomu takovýhle kolo. Dál, co si všimnete, prosím vás, tak tady, já jsem o tom mluvil právě v tom videu, co se nám nepodařilo ozvučit, tak prvních 5-6 včelstev dostalo gabony. Viděli jste ten pokus na nivě, to samý. Nepadali roztoči. Proč bych je tady všude dával? Já je tady nemám. To není vytažený před vama a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě je tady nemám. Nepotřebuju je tady. Když mě
po těch gabonech do těch 2-3 dnů spadne 5-10, nebo co jste tam měli, schválně si to najděte zpátky v tom YouTube, tak je to úplně jasný, že to tam nemusím dávat. Tady další komentář. 24 uprostřed. Proč? No, buď to byl oddělek z 24 třeba jedné a pak už doplňované 34, no a nebo jsou to ty 24, které dáváme tady, někdy dáváme matky do izolátoru. Jo, dáváme matky do izolátoru. Plástových, letní izolace. Je to přesně to, co probíráme teďka na těch kurzech a přednáškách. Tak, vždycky, když nahrávám, vždycky, i tam na tom začátku, jo, vám to řeknu úplně upřímně, tak tu matku nemůžu najít, jako, a to tady má být vlastně teda jako značená zeleně, takže pak si je vydělávám ven, ty plásty. Dál, co vidíte ještě, tak jsou zbytky kyseliny šťavelové a k tomu mám další poznatek z letošního roku. Nejeví se mi efektivně a ono to platí vlastně obecně o prostředcích s roznosem, jako s páskama, s dlouhodobým účinkem. Ten srpen už je tak neožírají. Tohle jsem dával Milan, tuším, na začátku srpna a už je tak neožírají, už ta účinnost podle mě není taková. Jo, nicméně varvázy tady máme málo, ten můj zelený scénář znáte z přednášek, jakým způsobem léčím a co všechno používám. To právě probíráme teďka na těch přednáškách. Moc se těším, vlastně v tomto týdnu byla svatá u Berouna, bylo nás tam 8:40, překrásná atmosféra, úžasný, nádherný, spokojení lidé, popovídali jsme si, čeká nás rajet na Slovensku v úterý a ve čtvrtek ještě před svatbou nás čeká Třebešov u Jaroměře. Takže my to tady dohledáme a doufám, že ji najdeme a budeme pokračovat.